Anton! Jawohl, Herr Baron? Řeknu kočímu, ať mi přistaví kočána čestou. Umzech, sur, verstanden? Jawohl, Herr Baron. Zabral. Bože můj, vždycky to zabere. Husy, husy jsou to. Urva dobrou partii, o nic jinýho tady nejde. Pánové, pojďme na pivo. Jdeme. A nebo ještě ne. Frischte, Herr Baron. Jde kůče umzex. Aničko, nehrb se, děvenko. Noch etwas, Herr Baron? Ech, toho jsme jak idioti. Prosím vás, věnujte mi laskavě vnímavou pozornost, já předvedu základní krok. Je velice jednoduchý. A sledujte, prosím, také držení rukou. Základní krok. Pata, špička, šase, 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 šase. Pata, špička, šase, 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 šase. Můžeme zkusit ve dvojici, pánové, který z vás bude tak laskav. Pánové, no prosím, pardon, prosím. Buďte tak laskav. Slečno, prosím vás. Základní postavení, ruce nahoru, asi tak v této výši, ano. Uchopte dámu. Něžně. A můžeme začít. Pata... Prosím vás, v rytmu já vám budu tleskat. Dávejte pozor, soustřeďte se. A... pata, špička, šase, lehce, lehce, lehce. Na druhou stranu, pata, špička, šase, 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 šase. Hudební doprovod. Pata, špička, lehce, šase, šase, šase. Právně, ano, ale lehce slečnu hlavu nahoru, lehce. Tančíme-li, tančíme jiným krokem, než jdeme-li k hokinářce, pro Petržel. Děkuji, stačí, děkuji. A nyní, prosím, provedeme společně. Pánové, laskavě, zavějte si dámy. No tak, pánové. Pánové, na které nevybila dáma, tak laskavě utvoří dvojice spolu. Pardon. Prosím, držte prosím pevně řady a dávejte pozor, aby se vám při tanci nerozsypali. Začínáme. Pane, zde jedna bohatá spanilá slečna na ocet. Smím prosit, slečno? O ano, zde ruka má. Směr nový oběd. Jak mě to necudně držíte, vy nemravu. Odpuste, slečno. Ach, asi omdlím. Matička mě příliš utáhla šněrovačku. Ach, slečno, mohu vám ji uvolnit. Opovažte se, vy nemravo. To se raději zadusím. Vodu. Slečno, tanec je vznešený artefakt, na tom není nic k smíchu. Podívejte se, prosím, na tohoto pána. Prosím, všichni se podívejte na tohoto pána. Tančí dámu, ale tančí tak, že by mu každá skutečná dáma mohla závidět. Sledujte, prosím, jeho krok. Děkuji, to bylo excelentní. Já předpokládám, že pána budete umět zatančit stejně dobře. Zvolte sobě, prosím, tanečníci. Ostatní netančí, prosím. A všichni sledují tuto dvojici. Pánové, poděkuji dámám. Pánové, prosím, promenáda. Případně zaveďte své tanečnice ke gardě dám. Děkuji, slečno. Děkuji, milostivá paní. Zajímavý mladík. Se Aničkou mezi tancem vyzvědět, co je zač. A jak? Nenápadně. Pán.
jsi student, že? Slečna je důvtipná. To mají páni rodiče radost. Ano, samou radostí nade mnou zlámali hůl. Hleděte, páni rodiče, máte dozajista hodné. Pan otec bude nejspíš také vzdělaný člověk, když dal syna na studie. Pan otec je trafikant a máma uklízí. Chceli se snad slečna zeptat, čím jsou mý rodiče. Maminka pracuje u francouzského vědce Joachima Baranda. Výborně, dámy a pánové, výborně. Krátká přestávka. Maminko, je to študent. Maminka pracuje jako komorná u francouzského vědce. U slavného francouzského vědce. A pan otec má obchod. Je. Co? Co, co, co? Fláma, syn se vrací domů. Zpěté. Proč si nerozsvítíš? Zbudí nás a ty mu za to ještě posvítíš. Kdybych si směl, otče, posvítit, nekopl bych do konve a neprobudil bych vás. Ty! Proč by koza netrkala, ona rohy má? Neslyšíš, on si proč zpívá? By pana nesnala, no nejen, že nás vzbudí, on si ještě zpívá. Já jsem stejně nespala, protože jsem na čísla myslela. Představ si, zdálo se mi o slečně Marii a té bylo 28, když umřela. A v jejím pokoji našli 6 růženců. A mimochodem, ráno bylo v šuplíku 14 španělských doutníků. 14? Že by třetí číslo? 14. A teď je jich tam jenom 11. Tak nebo 11? Patrně někdo 3 doutníky vzal. Nebo 3. Slyšíš ho? Patrně je někdo vzal. Tak ty nejenže nic neděláš, touláš se, budíš nás, kouříš a navíc ještě kradeš a lžeš. Ježe, co si o nás lidi pomyslí? Ale ti pomyslí! Já čekám vysvětlení, jak si to představuje. A co jak si představuju, otče? Toulání, lhaní nebo kradení? Nechte toho! Jste jak 2 kohouti. Však ty ses taky toulal. Co to meleš? Netoulal. Z války nebo z flámu? Já chci jenom vědět, jak si představuješ svoji budoucnost. Tiše. Tak co? Svou budoucnost jsem si... Rodinou radou Holinových jsem byl schválen a do rodiny pozván. Odvděčil jsem se za to tím, že jsem přivedl vícero svých hladových přátel, totiž Tolmana, Hejduka i Hálka. Ostatně k Holinovým se chodili najíst i jiní velikáni. Tak, jeste přátelé. Děkujeme. Děkujeme. Nežinírujte se. Nebojte se. Slyšeli jste už o panu Fričovi, že prý chystá nějaký literární časopis? Slyšel jsem, ale Frič nezůstane u časopisu. A jaké jiné možnosti má? Hlídají ho stejně, jako hlídali mého muže. Ber si, fasuju to jako deputa. Jste mladí. Jednou budete možná sami hledat v poezii spíše uklidnění než provokaci. Tak píšete vy. Smířlivě. Přitom sama stejná. Každá skutečná tvorba musí kořenit v národu a v lidu. Nemám pravdu, paní Němcová. Ne, všichni se u nás schovávají za lidovou poezii. Každý ohlas, každá napodobenina je hned považována za vrchol umění, ale to je nesmysl. A v co věříte vy, pane Nerudo? V umělou poezii. Rád bych vám něco ukázal, pokud to vše máte zájem. Samozřejmě, pane Holino. Je to zatím jen torzo mé sbírky kancionálu a lidových písní. Kdybyste do nich nahlédl, možná byste změnil svůj úsudek. Proboha, opatrně, ať to neumastíte. Už teď je zde víc než 2000 textů. To vám jistě zabralo hodně času, ale je to minulost.
Znáte Karla Jaromíra Erbena? Jeho Kytici? Kytice je především dílem básníka. Ne plodem sběratelské píle, proto si ji váží. Ano, jistě. Já se jenom obávám, pane Nerudo, že si nemohu vážit člověka, který sám nic nevytvořil a přitom tak příkře soudí o přímém úsilí jiných. Tak co bude? To hodláš spát celé dopoledne? Zajímalo by mě, jak si ten život vůbec představuješ. To jako míníš, že vůbec nebudeš pracovat? Slyšíš mě? Otče, trváš na tom, abych svůj život rozhodl zrovna teď ráno. Nerozhodneš-li sám, rozhodnu za tebe. Já už jsem dávno rozhodnut, budu psát. A tak to chceš být písařem? Ne, spisovatelem. To je poněkud rozdíl. Spisovatel. Slyš, no on chce být spisovatelem. Ticha. Pěkné přivítání. Ještě, že jsem dostal poštářem a ne košem. Promiňte, to nebylo na vás. Nejradši bych, kdybyste po mně hodila okem. No tak. Ani když vám řeknu, že jsem vám něco přinesl? Podle toho co? Hádejte, smíte třikrát. Lumíra. Ale co v něm? Vyšla vám báseň. Janko Hovorovi vyšla. A jež to Janko Hovor jsem já, vyšla báseň mně. Dvé robátek útlé ruce zdvihá. Plachá ústa píseň zachvějí. Ta rána. Blesk se v blesku myhá. Dveře lítnou z vetchých veřejí. A na prahu chlapec uděšený. Oči v sloup a retma synalí. Otec na jabloni oběšený. Klesá. Děs mu mysl pokalí. Dále svítí blesky v hromu víru. Sotva, že se křížem požehnáš. Nevinátka pějí v blahém míru. Za hříšného otce odčenáš. On se těm dětem tatínek oběsil? No to je snad přece jasné, ne? Otec na jabloni oběšený. To je strašné. Vám se to nelíbí? A proč se vlastně oběsil? No proč? To je snad taky jasný. Z bídy. Ale to tam není. Jak to, že ne? Dveře lítnou z vetchých veřejí, tak mají asi schnilý dveře, nemají na nový. Ale takto se to nedá rozebír. Vám se to prostě nelíbí. Je to takové smutné. Život je smutný. Ale proč o tom ještě psát básně? Proč? Třeba proto, aby byla na zemi větší sranda. Proč jste na mě najednou takový zlý? Chápu, když se někomu daří dobře, nerad poslouchá, když jiní trpí. Jestli tím myslíte nás, pane Nerudo, tak my si zase tak dobře nežijeme. A i kdyby my za to nemůžeme, jestli se má někdo špatně. Přece nezáleží, jestli se mi ta báseň líbí. Ale já dobře vím, jak vám na tom záleží. Jak byste chtěla otci ukázat, hle, jaký to básník. Chápu to, já bych taky tak rád předstoupil před svého otce. Chtěl jsem být spisovatelem. Dobrá, budu písařem. Co to má všechno znamenat? Co, prosím? Návštěva u vašeho přítele právě v den, kdy jeho bytná odjela. A zrovna ve chvíli, kdy si přítel musí něco neodkladného zařídit. Anoušek je důvtipný. Ale nemusí se bát, nic se nestane. Představ si, že jsem s tebou chtěl být chvíli sám. Ano, dokonce jsem zatoužil tě objímat, hladit a líbat. Takový jsem zloduch. Vy mě urážíte, pane Nerudo. Že jsem s vámi chtěl být o samotě? Že mě vodíte do cizích bytů jako nějakou... A co jiného mi zbývá? 2 roky spolu chodíme. Přemýšlela jste někdy o tom, co se ve mně děje? Co se má počít mladý muž jako já, miluje-li dívku jako jste vy? Čekat. Čekat 10 let, dokud si nevybuduje postavení, aby ji pak mohl požádat o ruku. A nebo jít na ulici. Pro lásku.
Tak se to přece většinou dělá, to by vás neuráželo. Jak o tom můžete takhle mluvit? Jak se o tom může mlčet? Něco vám řeknu. Obdivujete Němcovou. Tak lidně hodila všechny předsudky za hlavu. Je snad proto méně obdivuhodnou ženou? Chci jít domů. Držím vás snad v zajetí. Samozřejmě, že půjdu. Třeba sama. A já tu počkám na Tolmana. S tím si můžu aspoň o všem pohovořit. Jestli jsem o vás někdy přemýšlela a vy... Přemýšlel jste vy o mně? Kdyby mě třeba někdo viděl, jak s vámi chodím do cizích bytů. Já nejsem Němcová. Vy taky dobře víte, jak se to dělá. Dívka si vezme muže o mnoho staršího, třeba ho nemiluje. Jen když má postavení, to já nechci. Jakou ve vás mám jistotu? Že se stanete slavným spisovatelem. Sám tomu nevěříte. Že vystudujete práva, sám říkáte, že vás to nebaví. V úřadě je vám také pod vaší úroveň. Tak co mě s vámi čeká? Oba se vedle sebe jen trápíme. Ano, já mám strach. To věčné Tolmanovo kašlání se mi nelíbí. Ten klíč si mohl nechat u sousedů. Posloužil ti? Ještě jsem nic neodemknul. Nelituji toho. Možná, že odemkneš a najdeš prázdnou síň a v ní stočeného hada. Ty mi něco tajíš. Neposlouchej mě. Je to dobrá holka, na to se můžeš spolehnout. Byl jsi s tím kašlem u doktora? Už před měsícem. Mám tu beru. Určitě se s tím dá něco dělat. Měl bys jít k moři. Do hor. Do Švýcar. Po mém pohřbu křepčili, hudba skočnou hrála. Matka jídlem nápoji, hosty častovala. Přestaň. Druhý den se dělili o mých zámků 9, že jsem málo zůstavil, nadělali klevet. Neměl jsem ti to dávat číst. Proč? Že je to o smrti? Stydlivé pohledy stranou mi vadí, ne tvoje verše. Komuže mou bývalou milenku dá máma? O tu já se nestarám. Postará se sama. Pořád mi to zní v hlavě. Něco ti řeknu, Janko. Z tebe bude jednou velký básník. Ne, nic neříkej, já to poznám. Ale lidi tě nebudou číst. Hřbitovní kvítí se bude jmenovat moje sbírka. A v
věnuju jemu. Už o tobě smýšlej jako o jeho nevěstě. A on ani na Štědrý den nepřijde. Ty bys přitom mohla mít na každém prstě 10 nápadníků. No pan Pop, zrovna se po tobě ptal. Tatínku, prosím vás, odpustíte mu. Dejte nám ještě čas. Mezi hroby dva se červy potkali. Odkud, bratře? Z lebky básníkovi. Toč nám, bratr, co tam viděl, poví. Pouhý mozek, pro nic krásného. Odkud ty? Já z lebky učencovi. Nezbylo i tu nic jasného. Myslím, bratře, že ti géniové jsou jak ona pod sklenicí svíce. Posvítili jiným se tmou brojícím. Nezbyde jí samé nic pak více. Dobrý. Dobrý. O dušičkách na hřbitově. Netrápte se, proklevete. Sám jste řekl, že co velkého, kdy bylo vytvořeno, současníci nikdy nepochopili. O jakých klevetách to mluvíte? Myslela jsem, hřbitovní kvítí. Že máte špatné kritiky. Z nás dvou jste to byla vždycky vy, kdo se trápil kvůli klevetám. Proč mě stále napadáte? Koho milujeme, na toho přísněji hledíme. Tomu odpouštíme. Na toho myslíme. Vaše láska, paní Němcová. Vážená slečno, byl jsem mladý, neskušený člověk, když jsem vás seznal. Ovšem pln bujné síly, pln naděje a nejlepší vůle sobě velikou budoucnost získat. Částí té budoucnosti bylo mě dosažení vaší lásky. Ostatní částí, dosažení jména velikého, postavení vysokého a možnost působení pro národ poskytujícího. Lásku vaší jsem dobil, rozmilou to hříčku. Vše ostatní jsem však prohrál. Však hrůznější je pomyšlení, že jsem neutrácel jen sebe, ale i vás, vaše štěstí, vaše jaro, váš lesk. Mou záhubou poznamenán je i život váš. A nemám náhradu pro vás. Řekla jste kdysi, co jsem to za člověka. Ano, můj otec umíral. Poslední vzdechy se mu s prsou pracně dobývaly. Já myslel, že mé srdce přitom pukne. A přece jsem přitom počítal a studoval, jak člověk umírá. A stejně s námi. Já studuju, jak se láska, první a poslední, pochovává. S takovým ďáblem byste se nikdy šťastnou nestala. Rád bych už s tím zbledlým dětskem do jámy. Co je? Hálek tvrdil, že to byl jeho nápad vydat almanach české prózy a poezie Máry. Já tvrdím, že to byl nápad můj. Nemenší zásluhu nutno ovšem přiznat Karlu Sabinovi a samozřejmě hlavně otci pěknému a jeho hospodě. Laskavý divák věku školou povinného, nechť o tom při hodinách české literatury raději pomlčí.
Ano, pánové, chceme-li čerstvý vzduch, otevřeme okno do světa. Já jsem v Čechách narozený, otce, matku. Moment ještě, pánové. Já věřím, že už nejsme sami. Opět se to ve světě začíná všechno hýbat. Jakoby duch národní se probouzel z krátkého odpočinku a rozpíná perutě k dalšímu vzletu. Já si myslím, že bychom si zde, na tomto místě nad porobiznou Karla Hynka Máchy, měli slíbit, že zůstaneme věrni jeho odkazu i českému národu. A že ze všech sil a do posledního dechu budeme věrně sloužit jednotné myšlence národní. Přísáháte, pánové? Přísáháme. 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 Na přátelství? Ne. Na odboj a výboj. Přišla jsi za mnou? Přišla jsem, otci, pro pivo. Ne. Přišla jsi za mnou. Otec by nikdy neposlal dcerunku do putyky pro pivo. Jediné jsem vám přišla říct, abyste to neměl tak lehké. Lež. Samá lež je ten váš dopis. Že mi nechcete kazit život. A do propasti mě strhnout. Samá výmluva. Spíše se tam uvnitř dobře bavíte. Ne, tak to není. Proč mi neřeknete rovnou, že jsem vám protivná? Milá jste mi, ale... Pane Nerud. V lásce. Je-li skutečná, stojí jeden při druhém, i když ten na dno klesá. Já jsem k tomu byla připravena. Proto vy to ale žádat nemůžete, protože sám skutečně nemilujete. Nikdy jste nemiloval. Vy máte své přátele, ale co mě zbývá? Ale nebojte se, na ocet nezůstanu. Právě jsme odhlasovali, že příspěvek paní Němcové do almanachu jako jediný budeme honorovat. Jsi také pro... Ano. Já jsem v Čechách narozený, otce, matku mám, protož k právu dědičnému k tomu já se znám. Zde jsem dědicem, nesluhím se na ničem, kdybych pro svá svatá práva měl být umučen. Budiš světlo, šumí mrtvou mocí, divný jas jsem spatřil kolem sebe, zřel jsem hvězdu, zřel jsem, ano, tebe, v tobě, ano, zřel jsem celé nebe. Kdybych byl klíčem měl od nebe, nebyl bych zrán šel od tebe. Nebyl bych lásku si pochoval, byl bych tě matičce dochoval. Chtěl jste mě udělat nešťastnou. A to se vám teď dokonale podařilo, pane Nerudo. Na hřbitov lásku svou ponesu, na hřbitov černých tam do lesů. Vejdu tam malými dvířkami, zavřeny dvěma souklikami. Jedna je pro pany bez věnce, druhá pro zklamané mládence. Ano, já vím, co se patří. Chystám se vydávat časopis. Obrazy života. Bude-li mít úspěch a bude-li mít úspěch moje Francesca, požádám tě o ruku. Dělá to dobrý dojem. Za
Zahledl jsem tu Hálka s Barákem. Musím s nimi něco domluvit. Stran druhého vydání máje. Nerudu. To ti nechá stát uprostřed parketu. Přijde hned. Jenom se mu něco přihodilo z botu. Kdo to je? Nějaká mužáková, ale říká si Světla. Už taky něco publikovala v tom jejich almanachu máj. Už vím, za Svobodná Rotová. Jak mají to železářství? Johana. Karolína. Johana nebo Karolína, to máš jedno. Aničko, kam jdeš? Prosím tě, snad nežárlíš. Vždycky jste tatínku říkal, že pro mě Neruda není dost dobrý. A co když já nejsem dost dobrá pro něho? Kam jsi, můj Anoušek? Přece se nebudem radšit pro malou pracovní schůzku. Mluvili jsme o obrazech života. Víš, jak na nich záleží naše budoucnost? Pane, nebudu, mlčte, už mlčte, všechno znám, všechno vím, nechci nic slyšet. Co to do tebe zase vjelo? Už jen o jediné, poslední vás prosím. Před lidmi ještě nějaký čas vytrvejme. Může mi pan Neruda aspoň tohle poslední přání splnit? To můžu.